Dobrý den, právě se nacházíme na úseku výroby. Mé jméno je Rostislav Gelerich a působím zde jako vedoucí výroby. Naším úkolem je výroba dekorativních prvků na základě designerského návrhu. Celý proces začíná zde, v konstrukční kanceláři, kde návrh získává jasné technické parametry v podobě výkresové dokumentace, která následně putuje do výroby. Základním kamenem každého dekoru je u nás nosná konstrukce vyráběná z hliníkových slitin. Námi používané postupy a technologie nejsou nijak odlišné od běžného průmyslového provozu. Materiál je třískově obráběn, tvářen a svařován do požadovaného tvaru. Proces svařování u nás probíhá výhradně metodou TIC, čili svařování elektrickým obloukem wolframovou netavící se elektrodou v ochranné atmosféře inertního plynu. Poté, co je konstrukce svařena a zkontrolována, je přesunutá do našich kompletačních prostor, kde je na ní následně instalován LED světelný materiál v podobě světelných hadic a řetězů. Na základě návrhu nebo přání zákazníka jsme schopni v naší truhlářské dílně do jednotlivých dekorů zakomponovat dřevěné prvky, čelounění či případně jiný nesvětelný materiál. Naše výroba se opírá nejen o moderní technologie, ale hlavně o manuální zručnost a představivost našich dělníků. Doposud jsem se nesetkal s provozem, kdyby se natolik skloubily technologie s kreativitou lidí. Na naší práci mě baví, jak z pouhé myšlenky designéra jsme schopni zhmotnit reálný objekt, který nadále dělá radost tisícům lidí. A to nejen v Čechách, ale i v zahraničí. Pokud máte chuť, pojďte do toho s námi.